Evangelického kostela svatého ducha z jediného večera skutečně živých, zachovaných, živých koncertních událostí, které zbyly z letošní původní dramaturgie. Ne, že bychom si necenili těch, které se přesunuly do virtuálu, většinou v podobě předtáčených audiovizuálních příspěvků, ale nějakého festivalového ducha, jeden večer skutečně živý, to jsme pokládali za důležitý. Vy možná víte nebo si vybavujete, že kostel svatého ducha ve Smetanových sadech, velmi blízko kina Dukla a taky velmi blízko Dukly Jihlava, je už, počítám-li to dobře, 6 let centrem alternativních a experimentálních koncertních událostí jihlavského off programu jihlavského festivalu. To první solo, které jste slyšeli a viděli v audiovizuální podobě, to byla performance Veroniky Svobodové, hudebnice, scénografky, která se svým pojetím hudby objektů a procesů a výzkumu materiálů provádí takovéhle akce, které máme pocit se docela dobře hodí i pro ten audiovizuální formát, kde nejenom slyšíme zvuk, ale i vidíme obraz. Možná jste zaregistrovali, že tady funguje nějaký světelný setting o světla a obraz, který uvidíte v druhé části našeho večera, se stará VJka, která jejíž nick zní AOE, takže další položka dnešního programu. No a teď se v kostele svatého ducha pomalu, ale jistě připravuje trio, které tvoří Michal Rataj, Ivan Boreš a Jan Trojan, a zároveň tohleto trio tvoří jakoby tři různorodé prameny zvuku. Jeden hudební nástroj, jeden industriální objekt a jedna soustava konzole elektronických přístrojů. Ivan Boreš hraje na kytaru, Jan Trojan má ozvučený plech. Nevím, jestli v něm dokážeme rozeznat ten skrytý reproduktor, já ho každopádně v tuhletu chvíli vyspoiluju a až uvidíte a uslyšíte následující performanci, tak můžete sledovat ten plech, který je trochu v takové pozici takové skici oltáře, takového nenápadného návrhu na něco, co té kapli vévodí, tak to můžete sledovat i z pozice tohoto zvláštního hudebně zvukového objektu. Michal Rataj se na Jihlavský festival občas v minulosti podíval i jako autor filmové hudby, ale tohle dnešní trio je vlastně pozůstatkem konceptu, který měl obsáhnout jeden celý festivalový půlden. Říkali jsme tomu bloku Sonicscape a potkávali se tady muzikanti, kteří, řekněme, z těch sfér školeného muzikantství míří k takovým špinavějším, nezávislejším formám. Je možný, že někdy celý tenhle ten komplexnější program, který měl zahrnout 3 tělesa a dohromady asi 9 muzikantů, někdy v životě ještě v Jihlavě budeme realizovat. Tak, já bych měl poděkovat mnoha a mnoha lidem, kteří se na tomhletom streamu podílejí, protože dneska to je nejenom o živých performancích muzikantů, ale i o velkým kolektivním úsilí zůstat ve spojení s vámi a proměnit tuhletu příležitost, tenhle ten živý koncert v nějaký moment, který připomíná, že hudba je tady
nejenom proto, aby jsme si užili samotné to dílo, ale aby jsme se skrze ní propojili. Tak, nevím tak úplně, jestli technická pauza je u konce, určitě bych dokázal mluvit ještě hrozně dlouho, ale ještě jednou děkuji všem, kdo se na dnešním streamu podílejí a v kostele svatého Ducha začíná druhá část přímého přenosu. Zdravíme vás z Jihlavy. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.